co mám říct. A jo, vlastně. Čau, já jsem Nikol, zdravím u dalšího videa. Dlouho jsem se neukázal. Znáte to, prázdniny, dovolenka. Já jsem strávil týden v Novém Hrozenkově. Týden v Novém Hrozenkově už není. Je tady zpátky můj rodný Havířov. Vždycky Havířov, ne? A s tím i taky natáčení videí. Tudíž se dneska podíváme na další díl ze hry FIFA 22. Kariéra trenéra za Brentford. Dneska nás bude čekat Burnley, které je 18. My jsme na 10. pozici, což není náhodou špatné. Takže předpokládám, že bychom tenhle zápas měli vyhrát. Poté se podíváme na zápas s Norwichem. Uděláme sestavičku, která vlastně asi může být taková, jaká teďka je. Možná bych za Karabce dal do hry dneska Simonce a jdeme prostě hrát, no. Bude to těžké bez toho Tunio na hrotu, ale tak Forze není taky špatný. Dámy a pánové, zdravím vás na stadionu Burnley. Já si myslím, že máme favorita asi jasného. Je to samozřejmě Brentford. Ale tady v téhle z té hře nikdy nevíte. Nejhorší v lize, Premier League, 5 střelných gólů Burnley a Brentford nejlepší, 21 střelných gólů. Ale teďka sestava domácích, bráně Wayne Hennessy, obrana Loughton, Collins, Mee a Taylor, záloha Gudmundsson, Parmak, Brownhill, McNeil, útok Avila a Rodriguez. Na střelce Pope, Roberts, Westwood, Suarez, Cornet, Santos, Vidra a Sindic je trenér. Brentford v bráně David Raya. Obrana Bolton, Ake, Ayer, Henry, záloha Onyeka, Simons, Visa, Simons dneska dostává šanci a Buemo, Fosu, útok. Trenérem Nikos, Lukáš a náhradníci Canos, Valencia, Dembele, Carabes, Da Silva, Pinok a Alvaro. Dnešní utkání může začít rozehrávat na stadionu Turfamora, budou rozehrávat domácí. Simons. Visa tam byl trošku pod tlakem v té rozehrávce. Hodně pod tlakem. Ještě on je kasy tady krouží s míčem, dává. Tady Visovi a tady je Xavi Simons, šanci gól! 10. minuta hry, Xavi Simons dostal místo v základní sestavě a prokazuje se. Prosazuje se v 10. minutě, vedeme Brentford 1-0. To je skvělý. Taylor. Krásně si vyměnil balon s McNeilem, Taylor. A skvělý na Tanaka ještě, ale Brownhill a střela vedle. Tady úplně volný Xavi Simons. Xavi Simons faulovaný. A necháme si přímáček. Protože tohle je výborná pozice. Pro Buema. Který zkusí, ale bohužel se ten míč stočil hodně doprostřed. Možná, kdyby tu byl Ivan Tuny, tak to dopadne jinak, ale teďka pozor na Rodrigueze, protože ten střílí a skvělý zákrok Davida Raji. Ještě Gudmundsson tam posílá balon, McNeil tam byl a ten balon se odrazil od Aera přímo k Rajovi. Dole se mu vybízí Henry, který má rychlost a už tam posílá balon do toho vápna, tam je Forza, ale ta hlavička se mu nepovedla. Mami. Pozor na Brownhilla a Villa. A vedle si počkal na ty pohyby a dokázal mu balon vzít a teďka pozor na Avilu. Chvíli jsem koukal do kamery a tady je Brownhill v příležitosti a dává gól. Tady to můžeme vidět. Střela. A David Raya si to srazil do branky. Teďka ale Force to může změnit. Zkusí střelu levačkou a Wayne Hennessy chytá. Pozor, tady je úplně Avila volný sám. A 2-1 prohráváme. Čím je Avila? Visa z otočky, ne. Teď už je konec poločasu. No tak Burnley otočilo. No nic, takže jde do hry Carabes, protože Simons je absolutně neviditelný, krom toho gólu, kdy se tam objevil před brankou. Do hry půjde také Dembele a dáme tam... Ne, to už necháme tak. Necháme tam Fosu a hrát. Doufujeme, že druhý poločas bude lepší. Tady Joan Visa. Se pokouší proniknout. Krásně našel Karamoka Dembeleho. Karamoko Dembele v příležitosti břevno. Dává Forsovi. Tady je Dembele. Gól! To byla úžasná střela. Omlouvám se za přeřeky. Tohle byla nádherná střela. Krásně tam zaplavala. A Wayne Hennessy byl na to krátký.
Skvěle, skvěle, Raja. Teďka tam zase to tak vypadalo, jak by mu to málem propadlo do branky. Pozor tady. Je tu otevřeno. McNeil. Ještě Avila. Teďka jsme hodně pod tlakem. Hodně nás Barnley zavřelo. A teďka pozor na McNeila. A penalta, já jsem to tušil. Byla to ruka Barneyho penaltu. A Avia nedává! Marťánci, nejoblíbenější multivitamíny pro děti v celé galaxii. A Dembele, může jít sám. Karamoko Dembele, teď už to dej. Dembele, gol! Karamoko Dembele, druhý gol v utkání, to je střídání. A zde stalo 1-2, otáčíme na 3-2. Chycené penaltě, přišel tenhle rychlý protiútok. Je to tam. Pojďme vystřídat také posledního hráče, tím bude do hry Da Silva za Joana Visu. A teďka už doufejme, že si to pohlídáme, maximálně střílíme další gol, ale hodně vyhrocené utkání teda. Avila a jeho střela zblokována, ještě Avila zase Ayer zblokoval. Dembele posílá tam centr, byl tam Da Silva, ten centr neletěl. A Frank Onyeka, ale co to je za střelu? Já myslím, že to bude nějaká pořádná petelice, on to tam jen tak placírkou žduchne. Ještě jde sám Dembele na bránu a může si dát hat-trick Karamoko Dembele. Není to hat-trick. Ale je to konec utkání, vyhráváme 3-2. Hodně těžký zápas, ale sakra těžký zápas. A to je Barnley 18. Hodně těžké utkání, ale je to vítězství. Takže důležité 3 body, které teda jsem čekal, že budou jednoduché a byly nakonec těžké. Takže ještě že tak. No, musím říct, že mě Barnley mile překvapilo. My jsme teda na 8. místě s 15 body a ztrácíme na top 5 3 body, takže to není vůbec těžké. Tak. No. A to asi je konec dnešního videa. My se jenom dosimulujeme teda do zápasu s Norwichem, ještě tu máme měsíční zprávu juniorského týmu, tak na to se podíváme. Ole Nissen, věk 15, nemůžeme ho ještě povolat, škoda. Takže jenom si dosimulujeme do toho zápasu s Norwichem, dáme si tady pár tréninkošů. A zápas s Norwichem zahrajeme příštím díle. Tak, odsimulováno, dosimulováno k zápasu s Norwichem. A nakonec teda jsme 9. Chelsea za náma, držíme Chelsea za námi. Hráči odjíždějící na reprezentační scénář, tak to je Christophe Ayer a Nathan Ake. OK. Tak jo, dámy a pánové, konec dnešního videjka. Já vám moc děkuju za zhlédnutí. Teď už zase pojedeme normálně, byla to prostě jenom ta týdenní pauza, nebo prostě když jsem byl na dovolené, neměl jsem žádné přetočené videa, neměl jsem nic. Ale teďka přes ty prázdniny to musíme hodně povyhoupnout, protože až začne školní rok, tak to bude docela sranda, jelikož jdu na střední. Takže nebude zase tak tolik času, jak na té základce. Ale teď nechejme být budoucnost, teďka prostě se soustředíme co nejvíc na to natáčení. Ať ty videa vychází, mějte se krásně, užívejte prázdniny a čus.